Měsíc utekl. Radžniš je zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Daffeciel. Agachas Daffeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moct všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pýcha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst. Že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo. A přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu. A ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milí lvi, já vás zdravím a vítám vás u vašeho čtení, tedy zrozence od 7. srpna do 15. září. A já si tady zamíchám karty a podíváme se na to, co vás čeká v prosinci. Dvě esa tu máme. Eso kalichů, já jsem říct poháru, eso kalichů, eso mincí, ale zároveň to eso kalichů máme znovu v poustevníkovi. Takže jako kdyby dvojí láska, dvojí požehnání, dvojí hostie boží. A chodíme, když tady máme soud, je to jako z mrtvých vstání a hned po něm máme blázna, tedy nový začátek. Na vašem nefritovém trůnu sedí král mečů. Nefritový trůn má barvu roucha velekněze. Stará tu pana Rohlička, tady ho máme, hele. Jo, má tu samou barvu. Tohle je barva vlastně muže ve skafandru, chcete-li v lékařském oděvu, který zabraňuje, aby negativní energie nebo nemoc šla na císařovnu s dítětem. Jo, takže to je vlastně jako kdyby věcí ochrany. Jo, ten řekněme trůn, na kterém sedíte. Jo, takže je potřeba se chránit. Nad králem mečů stojí král kalichů. Já tam mi chodí, jako neměl bych v tom polevovat, neměl bych v tom usnout. A pak zároveň tyto dvě dvojice mi připomínají dva páry. Dva muže, dvě ženy
ale nejsou k sobě příbuzensky vztažené ani neznají se. A přitom spolu zažívají jako nějakou intimitu. Můžou to být náhodná milování, setkání, jako v přírodě třeba, jo, dvou párů. Chodí mi v tom něco jako smrtelného, jo, že vlastně se to děje, protože se bojíme své smrtelnosti, tak se milujeme jako živočišně s tím, koho potkáváme. Přičemž ten král mečů je tady jakoby v tom osamoceně. Konec konců král mečů se setkává s poustevníkem, s mužem, který má ale jako světlo joní, což znamená, může tady jít o jako jednorázové milování s mužem třeba. Muž s mužem, jednorázově, poprvé. Chci to zažít, než tu skapu mi chodí říct. Jo? A u toho druhého je, jakože pojďme se pomilovat, je jedno, že se neznáme, ale lepší se pomilovat teď než nikdy. Má to takovou až válečnou, řekněme, osudovost v sobě, jako tady ty vztahy vztaženo k tomu soudu. Dokonce to je jako, to je hodně zvláštní, ten král kalichu má za sebou dvojku mečů. Dvojka mečů představuje v tarotu pana Rohlíčka třeba už i založenou rodinu, co znamená, to může být jako i momentální zkrat jako v manželství, jako ve smyslu manžel vyjede na cestu a pomiluje se s někým v autě někde v lese, než dojede domů a nikdy se to už pak třeba nestane znovu, ale je to jako kdyby ta válečná energie ho jako donutila de facto pročistit si páteřní kanál. Vůbec tomu nerozumím, co říkám. Donutila ho pročistit si páteřní kanál jako hodně jako duchovní energii. A to tak, že vlastně jako si odskočila pro tu duchovní energii k tomu člověku, se kterým se pomilovala. Protože v tom vztahu, třeba ve kterém je, jí nemůže nějakým způsobem získat. Jo. A pak ten nový začátek je tady šmrcnutý vlastně opět duchovní energií. Když si podívejte, jo, blázen má tou fialovou barvou osmahnutý obličej. Na druhou stranu, blázna může velmi rychle jako přestat bavit to jeho běhání po světě a může se zastavit a může zjistit, že ho to vlastně strašně nudí a že už by taky rád viděl nějaký peníze. Je, že tady cítím jakoby z vizionáře, finančníkem, jako z vizionáře a snílka, materialistou těžkým. Už proto, že dřív mě bavilo být vizionář, teď mě to teda už nebaví, ale vůbec. Jo, to je takový rozpor v těch kartách. Na druhou stranu musím říct a uznat, lvi, že co bychom chtěli víc v kartách mít na prosinec hafo lásky a hafo peněz. Kdo by to nechtěl? Kdo by to nechtěl? Chodí mi vytáhnout na to zlatý kartopád. A když k vám hovořím, tak úplně cítím jako touhu uniknout od života. Úplně. Jako nebýt tady. Jako být úplně někde jinde. Jako. Abys to dokázal, musíš si víc věřit. Lidé dají na tvůj cit. Nepřemýšlej tolik. Sděl, jak věci cítíš. Proč ještě otálíš? Snadné zlenosti. Touha po svobodě je úžasná svoboda. Ještě lepší. A když tohle čtu, no tak to je úplně konec. Jako jak ta únava, která přišla s tím. A jako až ospalost. Jo, že ta informace úplně jako zabila. Protože mám dojem, když jako všechny tyhle věci říkám, mluvím, že to jako že vás to míjí, že to vůbec jako nejde tam, kam má ta energie. A A
pro mě samotného je tenhle měsíc velmi těžký jít do hloubky a na srdce. A když zase dám zad karty a chci jako sdělit ty informace, tak já je musím nejdřív přečíst, což mě vyčerpá. Což je paradoxní, nikdy se to takhle nedělo a pak teprve jdu do hloubky a rozhlížím se, co tam jako uvidím. V té hloubce pak už nejsou informace povětšinou, ale intenzita energie, kterou potřebují ta znamení k uvědomění. Když tedy budu hovořit o sidelických kompasech. Jako co víc můžu udělat pro lvy, jo, v prosinci. Pozor na překyselení žaludku, mi tady ještě chodí. A to je všechno. Víc informací tu není. A mám tady všude zapálené svíčky. Kam se podívám, tam mám zapálenou svíčku. Potřeboval jsem jakoby tu energii tady mít jako posvátnější, potřeboval jsem ji mít jako kdyby jemnější a stejnak to při výkladu nepomáhá. Že tolik se toho děje v tom světě, že už to jako nepobíráme, že ty energie, které se pak tady točí v těch kartách, jsou zrovna takové. Jo, i mají tendenci jako kdyby být hysterický. Ty karty. No a máme tady Artforka z Jibbine Hole, mám ho tady náhodou, teda musím říct, že mi pomáhá jako by mě uzemňovat, že to je nějaká moje zkušenost z první vlny koronaviru a že to je moje i jako srdeční láska. Takže tam je tady drží jako kotvu takhle. A říkám si, asi budete potřebovat taky nějakou kotvu. Tak se jí pak držte. Ne, že ji pustíte z ruky. Jo? Tak jo. A my se uvidíme příště. Pa, pa.